Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Helíková. Dobrý večer. Pokud o tom nevíte, tak Lenka Helíková poskytuje službu, kterou si můžete objednat každý, že jo? Ano. A je to nahý úklid. Přesně tak, jsem nahá uklizečka. Nahá uklizečka. Ano. Lenka k vám přijde. Ady, posaď. Ještě? Dělej atmosféru, sedni si. Já potřebuji upratať dušu. Já tě odvezu, kde to dělají. Ne, ale Lenka Helíková, nahá uklízečka, to znamená, pokud se někdo objedná úklid, tak vy k němu přijedete, svlíknete se do naha a začnete mu uklízet. Přesně tak. No. To řekl naprosto přesně, jak to funguje. Já ještě vám do toho trošku hodím vidle. To je dárek ode mě, takový netradiční. A moc bych si vlastně takovou přála, abyste ho rozbalil. Dobře, ne, tak já bych to udělal, kdybyste si to nepřála. No. Protože si myslím, že tuším, co by tam mohlo být. Máš tam dva. Nemám tu voucher na nahé služby. Já jenom něco domluvím doma a pak se vám ozvu, jo? Děkuju. Prosím. No, to je krásný. Tady jste teda v takových plavečkách a podpesence, ale... To je tak taková... Logicky tam nemůžu být jako nahá, stejně potom vlastně fungují i ty sociální sítě a tak. Já si vlastně myslím, že vy to stejně nevyužijete ten voucher, ale přesto všechno jsem vám ho chtěla vlastně jako dát. A myslím si, že Ivanka by určitě ocenila hezky vygruntovaný byt takhle před Vánocema. Ivanko by zajímalo jako gruntování, no a já bych se soustředil spíš na ten druh toho úklidu, protože mě to zajímá jako z hlediska pracovního zařazení a problematiky. Rozumím. Je to určitě nový přístup, ale jenom, aby jsme si to prošli teda, kdyby na to došlo. Takže vy byste přijela k nám domů, vy budete potřebovat připravit nějaký ty prostředky čistící? Přesně tak, vždycky vlastně jde o to, že to se dohodneme. To je teda, no ale dobře, no tak čertovem, to znamená... Ale tak minimálně nějakou tu houbičku doma najdete, že jo? Houbičku, nějaký sapon... Vysavač doma určitě máte, předpokládám. Vysavač, no tak bych koupil novej, no a... Čili něco, čím budete uklízet, to vy sebou netaháte. Přesně tak. Přijíždím s kabelkou, jsem dáma, logicky. Netahám. Vy přijedete jenom s kabelkou, jo, to je správně. Ano, správný. Přijíždím v celé své kráse, takhle, jak mě vidíte, s kabelkou. Přijedete? No a teďko, vy přijedete a hned se začnete svlíkat, nebo jak to proběhne? Ne, ono... Aby to nebylo jak tělocvičně, nebo... Hleďte, tam jde i o ten jako timing, jo. No, to myslím právě, ano, no. Ten timing je hrozně důležitý, jo. A ono kolikrát i ten muž je někdy slečený dřív než já. Někdy je to fakt hodně jako rychlý. Jo, že přijdete a on vám odevře nahej už, jo. No, to se ještě nestalo, ale všechno jednou poprvé. Jo, ale hleďte, není to úplně tak, že bych hnedka došla a do minuty byla nahá, to ne. Ne, to není správný ani, no, to by vypadalo, že vám je špatně nebo něco, no. A jeho by to ani nebavilo, je to prostě show, je to extravagantní úklid, je to něco jako jinýho. Jo, a vy si k tomu pustíte hudbu třeba? Ne, hudbu si k tomu určitě nepouštím, ne. No, ale tak vy už jste to xkrát dělala, máte nějakou zkušenost, to by mě strašně zajímalo. Stalo se, že jste někde uklízela, byl tam muži se svou partnerkou? Hleďte, ještě se to nestalo, ještě ne, ale no, určitě jsou i tací muži, kteří by tam rádi měli tu přítelkyně nebo partnerku. Jo, ale ona jako... jim řekla, že u tohohle nebude, no asi. Jako nic není nemožný, jo. No ne, to ne, já nemluvím o tom, jestli to je, ale... samozřejmě standardně nahý úklid je služba, která se dělá standardně jeden na jednoho. Jo, ale už se jsem... dělá jeden na jednoho. No, jsem jeden muž a jedna já jsem, že jo, takhle to myslím. Já vím, ale tak kdyby on tam byl s paní, tak jako co by tomu bránilo? Tomu nebrání nic, ale to určitě o nějaký jako domluvě a jenom, jak jsem tady vlastně říkala... Vy byste to chtěla vědět dopředu, jo? Určitě ano, jo, tak ono potom samozřejmě jsou tam nějaký i pravidla a tak a já to potřebuji vědět jako dopředu. Aha, no tak to bych měla znát ty pravidla, jo, protože já mám voucher tady. To... Prosím vás, hlavně žádnej kontakt, jsme bezkontaktní, bezdotykový, na nic, na nikoho se nešahá, máme tam odstup, vzdálenost. Jo mluvíte o sobě, jako my. Mluvím celkově o nahých službách, jo, protože... Jo, bezkontaktní, no to je spousta lidí má pocit tím, že k vám přijde domů nahá uklizečka, že si můžete dovolit, že je to prostě ta nahá žena, dáma,
která jako bude kromě, nějak vám kromě úklidu třeba poskytuje i jiné služby, že? Ne, to je omyl, ne to. To je omyl, přesně tak, protože koncept nahýho úklidu je prostě jasně jako daný, je to služba, která má svoje pravidla, bezkontaktní, bezdotyková. Ale všimla jste si, že je zajímavý, že jeden z hanlivých výrazů třeba pro ty lehký ženy je štětka? No, ne, ale jo? Je to zajímavý, jo? Že jo? No, jo, tak teda. Jakoby to souviselo trošku s úklidem. Máte tady štětku nějakou? No tak dává to smysl, že jo? No, no, ne. Ale promiňte, já jsem skočil do řeči, pe mě schvátila tahle ta myšlenka. Ano. Ale máme nějaký pravidla, jste říkala. Ano. Čili je to bezkontaktní, to je mi jasný. Uh-huh. No a teďko, vy teda, když přijdete, tak se chcete dozvědět, kde máte uklidit. Uh-huh. Já bych vám řekl tady obývák a tadyhle ložnici. No a možná bych řekl, takhle bych chtěl vyluxovat, nebo já nevím co, mm-hmm. a vy řeknete, dobře, tak mi dejte lux a svlíknete se teda. Jasně, a jdu na to. Jdete každopádně na to. Máme nějaký časový rámec a z toho důvodu jsem vám vlastně i já, Honzo, věnovala ten voucher na 2 hodiny, protože ano, ta hodina je hrozně krátká, ta hodina je opravdu taková, že já svíknu se a už se pomalu jako, to se už se oblíkám. Takhle, to jsem se chtěl zeptat, ta hodina je brutálně rychlá, hodina je nic, jo. Jak dlouho se svlíkáte? Hele, tak ty kontra je, že jo, zima, tak přece jenom člověk má víc těch vrstev. No. To léto je přece jenom tak já bych si jako vás objednal na jaře, no. Aby jsme z toho úklidu něco měli. Tam přijdete v zimníku s čepicí, ale... No. A já vás budu půl hodiny v předsíni vám pomáhat s oblečením, já vám potrčím kabát a tak. No, pravdou je, že v té zimě to má větší grády, jo. Protože zimě. Ono přece, jo, ono přece jenom, jak já si to vždycky tak jako potom způsobně odkládám někam na tu židličku, skládám, aby to tak jako hezky to tam... No, tak... teďko, máte v těch požadavcích teplotu? Určitě. Mám to vlastně potom i v popisku pořádně zatopit, protože jsem, no, pořádně, klasická, jako jsem tak... klasická žena, je mi pořád zima, studený ruce, studený nohy. No dobře, ale co to je pořádně, kolik stupňů, jako? 25 ideál. 25? No. To chodíte do terária už úplně... To abych v pondělí začal topit, pak v pátek mám na uklízečku. To je jako, to je docela 25 stupňů. Já mám ráda teplo. No, já jako, vím, no, tak když tak chcete ženy, uklízet nahá. No a tak jsem křehká, podívejte, tak toho tuku taky nemám úplně tolik, co by mě jako hřálo. No tak dobře, no tak... Logicky potřebujeme prostě topit. Ne, no dobře, no, tak to chápu, když to máte v podmínkách, tak to dává smysl. Mm. No, ale vy tam říkáte, že součástí může být ještě nahej pokec. Ano. Jo, to mě zajímalo. Vlastně doplňková služba. Doplňková. Ne, ano, ne každý klient chce uklidit, nebo jo, potřebuje takhle uklidit. Některý chce jenom... Nebo má doma tu Ivanku, takže to úplně nejde. Chápete? Jakože Ivanka musí do kina, nebo musí... Ne, nechal bych tu Ivanku teďka. No. Jo. Chápete? Dopadnu a gajdu a pojedu taky s někam na koronáře. Prostě ne, vždycky je to proveditelný. Nebo ten pokec ve finále je takový příjemný doplněk k tomu úklidu. No, protože že jo, já uklízím a my si povídáme, ono to k tomu jako patří. Ano. Je to ruku v ruce s tím. Ale takhle, než... ruku v ruce, je to bezdotykový, jste ano, říkala. Ano, ano, ano. A když jste řekla ruku v ruce, tak mě napadlo, bez ohledu na to, jestli jde o nahej pokec nebo nahej úklid, co dělají ty chlapi, když tam takhle uklízíte a on třeba je teda s váma sám a ruku v ruce jste tam takhle. To vás zajímá, co? Ne, to se ptám. Ne. No zajímá mě to, no tak mě to nezajímalo, tady nejste. Mě ohřívají oči. Ohřívají oči? Ohřívají oči. Jo, oni, že si ohřívají oči. No, oni ohřívají oči. Jo, tohle používal jeden můj známý tenhle termín. Pánové si ohřívají oči. Protože přijde jim uklidit atraktivní žena, že, na kterou se oni těší. Takže už jenom to, že vás každý vlastně vítá. Já bym, ale jako co dělá, sedí a vzdychá, nebo... Kochá se. Kochá se. Kochá se. On se kochá. Parkety. Heleďte, mě na tom nahým úklidu vlastně baví, že každý ten úklid je úplně jiný. Jinak. A každý ten zákazník to vlastně pojme jinak, jo. Jsou vlastně muži, kteří celou dobu zůstanou oblečení a tak jako opravdu koukají, jakož koukáte na tu televizi nebo v tom kině. A pak jsou akčňáci, co jsou prostě v cukuletu taky nahý a třeba uklízíme i spolu, jo. A ono vlastně jako nic není špatně. Počkejte, čili vy přijete s tím, on se svíkne, ať se s váma drbat podlahu, jo. Jo, hele. Tak ten je na tom hodně blbě. Zas mu to dělá dobře.
říkám, nic není špatně, je to určitě o nějaký komunikaci, o nějaký... Ne, no, ale tak ten nahej pokec jsme trošku... Nahej pokec jsme zakecali, přesně. No. Takže když nejsou doma ideální podmínky, nastupuje nahej pokec, pro který je úplně jako stvořený wellnessko, privátní wellness, hezká sauna. Ta se bukne a tam jdeme si nazí povídat do výřivky. Taky je to moc příjemná služba. To prostě, hele, nemusíme nutně jako uklízet, prostě ohříváme oči zase jako jiným způsobem. A vy furt mluvíte o ohřívání očí, jako, když takhle opakujete, furt já mám úplně vypálený oči, už jenom z toho vyprávím. Dobře, teďko, jak byste charakterizovala tu klientelu? Ty chlapi jsou starší, asi spíš, ne? Heleďte, jo i ne, a já vám tady vlastně můžu říct, že třeba mimo nejmladším klientům je 30, opravdu jsou to mladí muži. Jo. Ano, kteří jako hledají 30. třeba ty partnerky, ženy. A může to si typnout, kolik je mimo třeba nejstaršímu klientovi, což je opravdu... Žije? Žije? Ano. A to je přesně to, co mě na tom baví, ta pestrost. Já to chápu. Jo, jako taková ta diverzita, že není jednoznačně, jakoby je to ten a ten ale musí klient. Ale musí tam být občas, jako cítit asi nějaký pokus o dotěrnost určitou nebo takovej, ne? Není to vůbec tam? Vůbec ne. Hele, vůbec. Já to tady musím takhle jako... Opravdu? Opravdu, jo. Musíte aj na mě trošku zaklepat. Musím to tady takhle zaklepat, protože ti muži jsou strašně disciplinovaní, jsou skvělí, jsou neuvěřitelní. Fakt konečné mě... objektivní posouzení, no a... Jo, a je to moc hezký takhle s ním jako budovat ten vztah a teďkon se opět vrátím k tomu mimo nejstaršímu klientovi, který mu je prostě přes 80 let a úplně jsem si říkala jako wow, to je tak jako hustý. Rozdávat radost jako pánovi, který no kolikrát jste u něj 80 byla? Plus. Zatím jednou. Zatím jednou. Ale nikde... Pozval se od té doby? Pozval. Pozval? Jo, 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 jo. Co říkal? S Bohem. Co kdybych chtěl v okna? Ty nemeju. Proč ne? Ať tak, viděj. Tak je to šnop. Jak si uklízíme. Tak to je kamarádka, no. Tak je to show pro jedny oči, takže okna nemeju. Okna ne. Okna ne. To by mohlo jako to, dobrý tam. To přenechávám jiným. No, ale a máte vědomost o tom, jestli to tady dělá. Vy sedí třeba v Praze asi, jo, ne? Nemyslím si. A já vlastně aktuálně jako nahá uklízečka jsem tady na trhu vlastně jediná. Jo. Takže... Co se chtěl zeptat, co jiný města, tak to už vůbec ne asi. No, tak uvidíme, co se stane dál. A no zatím o žádný konkurenci nevím, jestli se mě ptáte. Nevíte. Mě ptáte, tak jako tady, vy to nabízíte na sociálních sítích a tak, že si vás lidi můžou najít. Jasně. Jako na houklízečku. Ano, přesně tak. A tenhle voucher třeba, tohle to je na 2 hodiny, jo? Ano. A mám to do 15. října? Mhm, máte to vlastně na rok ode dneška. Jo, to je 25, jo. No, já si to celý budu muset projít tohle. Lenka Helíková.